Ahojte, zdraví vás Jakub z Veselého draka a aktuálně máme v nabídce poškozené Shiny Legends Raichuji Xboxy, tak bych vám je chtěl tady v rychlosti představit v tomhle videu a ukázat vám, jak poškození vypadá reálně. V textu je napsané, že je poškozená vnější papírová krabice, což je tady tenhle papírový obal. Většinou jsou ty alba nějak, nebo tady tyhle boxy, nějak čuklé, prohlé, zmačkané, někde mohou být natržené, ale je to v podstatě poškození vnější papírové krabice. Tady nic není naprasklé, promáčklé, ohlé nebo tak. Prostě během dopravy se poškodili, takže můžete vidět nejrůznější natrhlinky. Tady je ten box promáčknutý a na vrchní straně je vypoulený. Ale jedná se jenom o takové, dle mého názoru, vizuální poškození tady tohle boxu, které vypadá, dalo by se říct, vypadá blbě, ale v podstatě nic tomu produktu není. Tady máme další případ promáčkliny. Doufám, že to tam jde nějak rozumně vidět. Tady je konkrétně promáčklý rožek. Tady tohle je vystouplé. Tady je promáčklý rožek. A zepředu nic není natrhlé. Akorát je to prostě promáčklé. A tady je to zase promáčklé z vrchu. Vidíte, že je tady takový důleček. Tady nic není natrhlé. Jenom je to promáčklé z vrchu. A tady tohle album, teda tady tenhle box je promáčky tady decentně, tady v téhle části, doufám, že to jde nějak tak rozumně. A jak se sami mohli vidět, je to v podstatě jenom poškození papírového obalu, který stejně roztrhnete, abyste se dostali k tomu plastovému vnitřku. A aktuálně těchto boxů máme přes nějakých 10 kousků, ale zákazníci o ně mají zájem, protože je tam dost nižší cena oproti novým boxům. Takže pomalinko mizí, ale i tak jsem vám je chtěl ukázat, že v podstatě nejedná se o nic vážného, sedí to, co je v popisku, jedná se vizuálně jenom o poškození papírového obalu. Poškození a promáčky nejdou do plastového vnitřního obsahu. V podstatě je to jenom taká vada, že to vypadá blbě, ale ve skutečnosti samotnému produktu nic není. Takže pokud chcete tady tyhle parádní Raichuji Xboxy, a nevadí vám, že je to v podstatě jenom tady takhle nějak tak vypůlené, nebo tady nějak natrhlé, tak můžete ušetřit pár stovek, koupit si tady tenhle druhojakostní a máte parádní Raichuji Xbox, kde ten stejně papírový obal roztrhnete, vyhodíte, protože jdete po tom, co je ve vnitřku. Ode mě je to vše a mějte se, ahoj!